Tentokrát budu hrát scénář číslo 5, Ostrov kanibalů. A je to o tom, že ztroskotám tady. Na ostrově jsou kanibalové a tady mají nějaký jejich sídlo. Já to přečtu. Je tomu těžké uvěřit, ale potopení vaší lodi bylo pouze první špatnou zprávou z mnoha. Přistáli jste na velmi nebezpečném místě, ostrově kanibalů. Budete muset bojovat. Budete se muset skrývat v lesích, vyhledávat jejich vesnice a jednu po druhé pálit. Cíl scénáře je... Vaším cílem je zničit město kanibalů, což je tohle. Síla města kanibalů je 21 minus Y, kde Y je 3x počet vypálených kanibalských vesnic. Já jsem si dal kostku, která má jenom maximum 20, takže musím si pamatovat, že je to plus 1 a budu to potom snižovat. A jsou tady ještě další různý pravidla, což jsou krvavé zjevení. Dílek s městem kanibalů se objeví sám a je otočen na začátku 4. kola před fází událostí. Tohle samo se objeví, až bude 4. kolo. Tady by to mělo být nějak zvýrazněný, abych na to nezapomněl, ale není. Položte žeton 6, já už ho tady mám připravený, na otočený dílek číslo 4. Což je mimochodem zase nová věc, kterou jsem předtím nevěděl. Když jsem mluvil o dílek číslo něco, tak když se podívám pořádně a všiml jsem si toho až teďka, tak tady je číslo toho dílku. Takže tenhle ten má číslo 8, tamhle ten má 4 a podle toho to jde poznat. Tak, čímž jej označíte jako město kanibalů. No, nevím, proč bych to měl označovat, ale dobře, já si to pamatuju. Možná, když se to tady potom prozkoumá okolo, tak aby se to nestratilo. Hráči nezískávají žeton objevu ani přístup do kopců vyobrazených na dílku. Nicméně symbol totému na tomto dílku se počítá do celkového počtu objevených totemů. Tak, pak je tady strach. Hráči mohou mít tábor na dílku s vesnicí, pokud není spálená. Takže pokud je spálená, tak tam nemůžu mít tábor. Nebo můžu teda, teprve potom. Ani s městem kanibalů. Každá akce sběru na dílku s vesnicí, pokud není spálená, nebo s městem kanibalů, vyžaduje o jednu figurku víc než obvykle. Takže pokud objevím vesnici, nebo budu na táboru kanibalů a budu tam chtít dělat sběr, musím použít další figurku navíc, pokud to nebude spálený. Válka, to je další věc, abych mohl spálit tu vesnici, což potřebuju, protože čím víc jich spálím, tím menší oni budou mít sílu a budu tomu moct porazit. Pro spálení libovolné vesnice nebo města kanibalů musí hráči vyhodnotit akci lov na odpovídajícím dílku podle standardních pravidel boje se zvířetem. No. Tedy porovnáním úrovně zbraní, že jo, se sílou vesnice nebo města a utržením zranění za každou chybějící úroveň. Tak. Tady máme potom nějaké věci, které můžu najít, to mě teďka nezajímá. Vyrobit můžu balistu, to mi dá 2 palisády a 1 zbraně. Nebo kánoji, to si budu moct vybrat z 2 dílků 1 do budoucího průzkumu. A tohle to potřebuje teda dřevo a řeku, tohle potřebuje 2 dřeva a lano. Tak když v hlavní události bude knížka, tak to znamená, že každý hráč utrží 3 minus x zranění, kde x je počet spálených kanibalských vesnic. Tak. A potom jsou tam ještě další pravidla, co se děje, když se něco neděje a podobně.
A takže to si nechám až na potom, aby mě to krásně zabilo. No a nakonec tady, když objevím totem, tak kdykoliv je objevem dílek ostrova s totemem, označte ho číslovaným žetonem. Tyto žetony jsou umisťovány, no jasně, 1, 2, 3, 4, 5, 6, to víme, takže tady 1, 2, 3, 4 a tady mi to říká, jak moc mě to zabíjí. Síla každé vesnice je 4 plus počet symbolů totemu na dílcích ostrova. Když vesnici spálím, tak zakryju její symbol černou značkou a už se nebude počítat. Takže čím více je tady objevených, tím jsou silnější a hůř budou spálit. No, to jsem zvědavej. Docela rozházený ty pravidla. Ale vlastně asi líp to udělat nejde. Pořád hraju za průzkumníka, protože sice jsem si mohl vybrat jinýho kuchaře nebo tesaře, ten má o život víc. A nakonec jsem si řekl, ne, ještě vůbec nevím, do čeho jdu, takže nechám si pořád toho samého. Změny v přípravě znamená, že jsem dám tenhle ten dílek připravený a že si nelosuju tyhle ty základní vybavení, takže mám dýmku a tabák a čutoru s rumem to přidává. Odhodlání je tohle ve fázi noci léčí. Takže tábor mám, teda nemám tady, ale jsem tady. Tak, takže já můžu jít na první neudálost. Tady jsem si ještě dal zase úplně kapitánu truhlici, ale asi mě to na nic. Takže tohle je morálka. Dostanu jedno odhodlání. Produkce. Dostanu v oboje. Jídlo, dřevo. Akce. Já teď ale vůbec nevím, co mám dělat. Že? Já potřebuji prozkoumávat, najít ty vesnice, spálit je, tím snížit sílu toho města a pak zabít to město. Takže já bych potřeboval hromady a hromady zbraní. Na to by se hodil voják, ten málo je málo životů a ještě za něj neumím hrát. A no, uvidíme prostě. Pak kdybych neměl žádný žetony odhodlání, tak by mi to bylo na nic, že mám vojáka. No, uvidíme, co se stane všechno. Takže to já musím prozkoumávat samozřejmě, takže vemu pátka se psem a půjdu třeba sem. Mohl bych teďka províst nějakou akci za ty žetony odhodlání, že bych si prohlídnul, co tam bude dál a dal si to nahoru, ale já nevím, nemohl vlastně, já mám jenom jeden žeton odhodlání a tady všechno minimálně za dva, takže to je vyřešený. A tímhle tím druhým bych mohl, no, mohl bych si vzít teda i tu dýmku, pak bych to mohl udělat. Jenže já nevím, jestli chci to město teďka objevit. Když objevím teďka první vesnici, tak mě to zraní. A bude mít sílu 4. A je mi to k něčemu teď. Mně je to asi úplně jedno teďka, jestli něco najdu nebo nenajdu. Já bych potřeboval nejdřív ty zbraně si nějak vylepšit a to si v životě nevylepším. Takže já asi budu muset přemýšlet, co potom chci vyrobit. Nůž, nevím, jako plus 1 prak, plus 2 to je lepší. Cože já můžu vyrobit prak. A to stojí jenom buď kůži nebo dřevo a dáme to plus 2 zbraně, jo. A nepotřebuje to ani žádný prostředí, hele. Tak to asi chci. Jsem ještě ani neřekl, co tady mám nalosovaný, takže tenata. Přidá mi to plus 1 jídlo na dílek s táborem. Což by potřebuje to lano. A to by bylo problém, protože já tady budu přesouvat furt tábor a budu o něj přicházet, jestli vůbec někdy postavím. Nebo ukryt. Potom tady je ohrada, potřebuje lano a dřevo. A zakraju jídlo na sousedícím dílku a dostanu jídlo. Budu dostávat, to by bylo dobrý. Jenže to bych musel stát na místě. Potom je tady luk, plus 3 zbraně, to je super. Jenže to potřebuje lano a nůž a dřevo. A možná bych to lano, co chce to lano, louku. No, uvidíme. A pytel mi přidává další surovinu, když sbírám. Tak já si vyrobím ten prák. Dřevo mám. No, takže jo. No, jenže zase jsme u toho, jestli to mám vyrábět na jistotu. Asi jo.
Takhle. V prvním kole hned vyrábět, jo. To je divný, ale je to tak. Takže já jsem to vyrobil. A tohle jsem prozkoumal. A je tam louka. Tři huběvy. Takže nejdřív máme louku, to tady něco lék můžu vyrobit. A pro vás, který by se mi zrovna skoro možná i hodil. Potom je tam zvíře. To ten tam není, takže nic takového se neděje. A je tam jídlo. Ale jsou tam tři objevy. Takže máme tady nějaký dvě speciality a svíčky nastavení se nebude hodit. A tady ty dvě musím zjistit, co jsou teda. Takže tady ta jednosměrka, to je stará mačeta, přidává zbraně, dobrý. A tady ten skoro radioaktivní znak. Hojivá mast léčí jedno srdíčko. Se bude taky hodit. Tak to byly akce, takže já si teďka všechny přesunu do dostupných, takže vyrobil jsem prak, to mi dalo plus dvě úrovně zbraní. Stálo to dřevo. A tady máme svíčky, to nic, ale můj vám taky nic, ale tohle, stará mačeta plus jedna zbraň. Tak. No, to je asi všechno, takže já můžu jít na počasí, tam se nic neděje, pak jdu na noc, dostanu zranění za to, že nemám úkryt, sním jídlo, ale teďka chci se přesouvat, asi nechci, protože tam není dřevo. No, to je pěkný. Ještě si přečtu tady ten útok kanibalů, protože si ho nepřečtu asi. Ne, budu se ho číst, až bude potřeba. Tam je to šachování s tím ukrytém a tak. Bych viděl, jestli to má smysl vůbec stavět. Takže jdu na druhý kolo, druhý den. A to už je událost. Bezesná noc. Ano, tak hnedka teďka to budu číst. A jestli se zdá, že to má nějaký přesvětlení. Se to totiž nezdá. Nespavost. Polož přehoz na pole budování. Sběr surovin a průzkum. Super. Během příští akce každého z těchto typů musíte jedenkrát přehodit úspěch na kostce. Takže přehozy a vyhodnotit knížku, co bude to nejhorší. Takže tady máme přehoz, tady. A třetí tady nemám samozřejmě. Je to možný. Tak ho musím zase někde vydolovat. Moment. Tak. Takže to by byly přehozy, ale teďka ta knížka. A to znamená, každý hráč utrží 3 minus x zranění, kde x je počet spálených vesnic. Žádnou jsem nespálil, takže dostanu 3 zranění. Raz, dva, tři. Ale to není všechno. Počet spálených kanibalských vesnic, a pak je tam příklad, jasně. Navíc musí hráči přemístit svůj tábor na sousední dílek, takže ho stejně musím přesunout. Nebo ztratí úkryt. Počkat, nebo ztratí úkryt, a žádný úkryt nemám. A když žádný nemám. Když ztratíte úkryt, snižte úroveň střechy i palisády na 0. Pokud hráči nemají úkryt, každý hráč utrží 2. Aha, no tak to se radši přesunu a oželím to jedno dřevo. Dobrý. Takže jsem sem stejně šel. Ale kdybych v noci šel sem a věděl, že přijde tato knížka, ten útok kanibalů, tak bych se přesunul tam, kam jsem chtěl, kde jsem chtěl být. No. Ale to jsem nemohl vědět. Takže pak tady máme morálku plus 2, že to neodhodlání.
produkce, tam je jenom jídlo, ale furt asi lepší jídlo než jenom dřevo. A akce, no. No, takže co teď? Já si budu zase prozkoumávat. Já už mám sílu 3 zbraně. Bych mohl teoreticky, kdyby tam byl ten... Kdyby tam byla ta vesnice, já bych chtěl vesnici asi. Takže já, že bych použil 2 žetony a prohlídnu si, dal si to, co chci nahoru. Asi jo, zkusím to. Takže odhodím 2, udělám pátrání. Odhodím 2 žetony odhodlání, použiju pátrání, podívám se na 3 a jeden si vyberu. Takže co tady máme? Louka, řeka, řeka. Ty objevy jsou dobrý. Já nevím, jestli mám, kolik tady mám, 9 dní na to mám, no to nepřežiju. Jestli mám spíš jít na ty objevy. A nebo hned už asi ty vesnice. Nevím, co je lepší takhle ze začátku. No já si užilím ty 3 objevy, když to je lákavý. 3 objevy zase mít nějaký. Nevím, jestli to není blbost. Svrbí mi ruka na tom. Asi je to blbost. Asi si vyberu tady řeku. Kterou si dám sem nahoru potom. Ono se tam sice není napsáno, že to, co si vyberu, mám dávat takhle jako odhaleně nahoru. Ale ono je to nakonec asi jedno. Správně bych to měl dát asi takhle. Ale jako, kdybych si to zapamatoval, tak je to úplně jedno. A navíc, kdybych si to, když se na to podívám, takže to budu vědět, tak to taky je jedno. No. Takže teďka ty akce. Že já půjdu zase na průzkum. Sem. A tady. Že bych potřeboval zase něco vyrobit. Jenže já nemám suroviny. Pro vás můžu vyrobit. Ten by se mi hodil tady. A to bych potřeboval i nůž. Tady bych hodně vyráběl. Konečně scénář, kde můžu hodně vyrábět. Asi teda. Tak mám vyrobit ten pro vás. Pokud vyrobím pro vás, pak musím vyrobit nůž. Pak musím vyrobit tohle. To je nějak moc hodně kroků za sebou. To je nějaký divný. A zase to přidá plus 3. Asi jo. Ještě mě zajímalo, když si tady dám plus 1 jídlo na dílek s táborem a potom se přesunu, jestli to jde se mnou. Ale to myslím v pravidlech někde napsaný bylo, takže to bych se dozvěděl. Ale to nechci zatím. Zase na druhou stranu, ne nic, na žádnou druhou stranu nic. Ale mě se nechce vyrábět pro vás a splejtvat na to 2 lidi. Kdybych šel prozkoumávat, to by bylo možná lepší. A nebo taky nebylo. A co kdybych to risknul, tady můžu přehodit. Už zase nevím, co má těch nejvíc úspěchů. Nejvíc úspěchů má... No, vyrábění zrovna ne. Vyrábění má nejmín úspěchů. A nejvíc mě to může zranit. A stejně bych musel přehodit. To by byla asi sebevražda, když to musím přehazovat. Já jsem chtěl jít jedním vyrábět pro vás a druhým prozkoumávat. A tam musím taky přehazovat, to bych asi vyplejtoval. Ale zase bych se zbavil těch přehozů. Tak buď půjdu na jistotu, vyrobím pro vás. Nebo půjdu takhle a nevyrobím vůbec nic a nic neprozkoumám, ale aspoň se zbavím těch. A ještě mě to zraní, tak to asi ne. Takže já půjdu takhle. Buď takhle vyrobím pro vás, anebo takhle půjdu prozkoumávat. A mám ještě dáme svíčky, bych mohl prozkoumávat na jistotu, teda vyrábět na jistotu a prozkoumávat tady na náhodu. Tam je hodně těch úspěchů.
Já to zkusím takhle, no. Takže si proměním svíčky na člověka a budu tady vyrábět a tady budu prozkoumávat, tak. Takže tohle jsem vyrobil. A mám pro vás. No, potom tohle jsem prozkoumal. Je to řeka. Takže mi umožní stavět hráz a mapu. A co tam máme? Máme tam jeden objev. Tak zase tahle speciální věc. A speciální věc, to je foukačka, dočasně přidá plus 2 zbraně. A je tam totem, takže já si ho označím jedničkou. Je to tak. Kdykoliv je objeven dílek ostrova s totemem, to se stalo, označte ve vzrůstajícím pořadí, takže první prozkoumaný dílek je jednička, druhý dvojka, tak. Ale to není všechno. Protože jsem objevil první kanibalskou vesnici, tak to znamená, že hráč, který ji objevil, utrží jedno zranění. To je ještě hodný, když objevím další, tak to už je zlejší a pořád zlejší to vypadá. Jo, takže to bych neměl si objevovat další a měl bych ji radši rychle vypálit a až teprve potom. To mi vlastně nepomůže. Počkat. Když to vypálím, válka. Pro spálení libovolné vesnice nebo města kanibalů musí vyhodnotit akci, lovu. No to je celý. Síla každé vesnice je 4 plus počet symbolů totému na dílcích ostrova. Takže teďka je síla 4. Tak ono mi to nepomůže, ono mě bude stejně vraždit. A teď jsem někde čet, že to mám zakryt jenom ten symbol, ne tohleto. Aha, tak já z toho nevyhnu. Mě budou vraždit ty další vesnice taky a maximálně jsou tam 4. A co když objevím pátou, to už tady nepíšou. No nic. Takže to už jsem všechno vyřešil. Příště můžu začít pálit. Takže to byly akce. Takže akce jdou sem, tohle jsou dočasné zbraně. Tohle je pro vás. Ten mi nic nedává, ten mi dává jenom pro vás. A můžu jít na počasí, tam nic. A v noci se najím. Dostanu zranění, morálka dolů. Protože nemám ukryt. Co to tady bylo s tím ukrytem? Navíc musí hráči přemístit svůj tábor. Nebo ztratit ukryt. Takže já ho můžu... Já stejně nemám žádný dřevo, nic. Tak tady nemůžu ani stavit žádný ukryt. No tak to byla noc. Kde jsem se najet, dostal jsem zranění a můžu jít na další den. To je třetí. Běsnící řeka. Ráno pro vás nachystá další nemilé překvapení. V tomto kole získáte ve fázi produkce pouze polovinu surovin zaokrouhleno dolů. Přijde do hry tenhle ten otazník sbírací. V produkci. Vždyť já jsem se chtěl ještě přesunout. Já pořád v noci jsem se ještě přesunul sem. Počkat. No. Ale moment. Ještě je to jedna věc. Tohle jde pryč a nic se neděje. Všechna zvláštní pravidla. Kde to bylo s tím? Tady strach. Hráči nemohou mít tábor na dílku s vesnicí. Pokud není spálena.
Takže já jsem tam nemohl, jo. Tábor a úkryt. To jsou takové dvě věci. Tábor je to, kde jsem. Úkryt je postavený tohleto. Úkryt nemám. Tak počkat. Hráči nemohou mít tábor, ale úkryt tam můžou mít. Takže já tam mohl. Mohl jsem se mít. Mohl jsem tady mít úkryt, ale nemůžu tady mít tábor, dokud to nespálím. Což je taky trošku divný, že tam jsou, tam je vesnice kanibalů a já si tam klidně tábořím. Ale na druhou stranu, každá akce sběru na dílku s vesnicí, pokud není spálená, nebo městem kanibalů, vyžaduje o jednu figurku víc. Trošku se mi nechce věřit tomu, že jenom tábor, jenom úkryt tam nesmí mít. Mně se zdá, že bych tam nesměl být, ale to bych to zase nemohl. No musím tam se nějak dostat, jo? Dobrý. Takže, když to tam tak výslovně nepíšou, takže já tam můžu jít, ale nemůžu tam stavit tábor, dokud to nespálím. Takže to je v pohodě. Jinak, tuhle kartu, kterou jsem sem dal, když to půjde pryč, tak nezískávám v tomto kole žádný suroviny. No. A teďka jdu teda na morálku. Přidám dvojky odhodlání, potom jdu na produkci. Tady dostanu teda jenom jednu surovinu, když v tomto kole ve fázi produkce polovinu surovin, já mám dvě, takže jenom jednu. Takže jenom jídlo. No a jsme u těch akcí. Já teďka chci vypalovat vesnici. A jak to udělám? Mám to udělat, protože já mám jenom troje zbraně. Mohl bych si tady zvýšit o dva, ale to bych zase jednu plejtoval zbytečně. Se mi asi plýtvat nechce. To si asi nechám jedno zranění díky tomu. No, potom bych mohl, tohle potřebuje všechno dřevo, takže to bych nemohl. A ono mi to tady pomáhá, tamhle, že dostanu palisádu. To znamená, že bych si měl postavit úkryt. Ale s tím ukrytem já se potom nehnu. S tím ukrytem se hnu. Jenom v tom případě, že tady bude útok kanibalů. Tak potom můžu, nebo dokonce musím, se přemístit. No jenže tady není napsáno, jestli když se přemístuju. Ale to teďka nemusím řešit, protože na to stejně nemám. Takže já mám akce na... Já to asi vypálím, protože ono mi to potom pomůže. Takže já potřebuju dvě postavy. Takže třeba pátek se psem půjde vypalovat. A dostane jedno zranění. To je v pohodě. A já, co já budu dělat? Já jsem se tady připravoval, že vyrobím potom ten luk. Na to potřebuji nůž, ale ten nemůžu. Protože ten má hory. A hory nemám. Ale ano, už mám, dřevo nemám. Takže bych... šel na průzkum. To se mi moc nechce, ale stejně budu muset. A jestli tam objevím totem... No asi ještě nechci objevovat teďka totem. Když tady jeden mám. To by mi zvýšilo sílu vesnice týhle, kterou chci vypalovat. Ale mohl bych to udělat obráceně, že nejdřív půjdu zpátkem sem a potom by mi to když tak zvýšilo sílu vesnice, což už by mi nevadilo, protože už by byla spálená.
takže se nemusím dívat dopředu. Ale mohl bych si vzít jeden, jo, já to využiju, ať něco. Tady udělám zvěda, zaplatím 3 odhodlání, podívám se na 2 objevy a jeden si vemu. Nález a bylinky, jenže bych potřeboval hrnec, abych vyrobil lék, který mi k něčemu ve skutečnosti tady potom jsem viděl něco s lékem ve 4. vesnici, jenže nemám hrnec. Já chci radši nález asi, asi toho budu litovat, ale nemusí nález. Taky jsem nemusel mít nic, kdybych to neudělal, takže takhle. To si vlastně můžu použít kdykoliv, takže to mám tady, takže si to hned proměním. Šavle, hele, budou zbraně. A je to nějaký složitý. Osamělá kostra ležící v koutě třímá ve své kostnaté ruce šavly. Těžkou, nádhernou, slavnou. Šavli kapitána Černého Floriana. Ponech si tuto kartu. Kdykoliv hráč bojuje se zvířetem, může ji použít a dočasně získat +3. Za použití karty utrží hráč jedno zranění. Karty událostí, dobrodružství nebo lovu, které snižují úroveň zbraní, nemají vliv na šavly. Takže +3 a ještě se o to zraním. A tady mám +1 foukačku. To je 3, 4. To máme 7. Teoreticky 10. To je pořád moc silný. No nic. A ještě tady jsou tady nějaký zlý věci. Když tohle to jde pryč, tak položím zelený a šedivý otazník. To mi asi moc nevadí. Takže na to kašlu. Zelený otazník. To přežiju snad. Takže já mohl bych vyrobit mapu, ale já bych potřeboval ten lék vlastně. Ten se mi asi bude hodit, jestli se dostanu tak daleko, takže já radši půjdu vyrobit lék. To je naprd, protože já bych potřeboval prozkoumat taky. Tak já udělám oboje, já ať se to tady trošku zbavím těch přehozů, jenže ono mě to zase přizabije ještě k tomu navíc. No se nedá nic dělat, nebo dá se něco dělat. Ještě tohle půjde, potom půjde pryč a znovu to tam dá ten otazník, takže já na to kašlu, já to udělám takhle. Asi je to chyba, asi bych měl prozkoumávat. Nebo že bych ten lék vyrobil až někdy později, teďka ho ještě nebudu potřebovat. Ten je až ve 4. vesnici. Tak já se na to asi vykašlu a půjdu prozkoumávat. To bude asi lepší. Asi jo. Počkat. Jo, nic tady. To, že to vyžaduje tu postavu navíc, ale jenom u sběru. Takže já jdu rozpoutat válku. Vlítne tam Pátek se psem do první vesnice. A rozpoutá válku. To znamená, že bude útočit jako na zvíře o síle. +4 plus počet symbolů totelů na dílcích ostrova. Když vesnici spálíte, to zase tady není jasně napsaný, sakra. Síla každé vesnice je 4 plus počet symbolů totemů na dílcích ostrova. Takže 5, jo. I když útočím na tuhle, tak ten se taky přičítá. Když vesnici spálím, tak ji zakryju a nebude se počítat. Čtyři.
4 plus počet symbolů totemu na dílcích ostrova. Takže ona má sílu 5, jo. Tak s tím jsem nepočítal. No a stejně to musím udělat. Ta šavle teda není moc dobrá. Proč mi to přidává plus 3 a ještě mě to zabije? To musí mít nějaký význam, že to třeba nezahodím, ne? Za použití karty. Utržím jedno zranění. Aha. No já to mám na pořád. Ale právě proto, že to neodhodím po použití, tak mě to po každý zraní. Aha. Dobře, takže já to udělám jinak. Já použiju starou mačetu, nepoužiju, to už nemám. Foukačka dočasně přidává plus 2, to přesně potřebuju. Takže mám plus 2 zbraně. Takže mám 5. Vesnice má sílu 4 plus počet totemů, to je 1, takže 5. Přijde mi to sice divný, ale dobře. Takže jsem měl přesně sílu 5, takže jsem ji vypálil. Tak. A nic za to nedostanu ani, jo. No tohle. No, vyhodnotím boj. Utržím zranění, pokud jsem měl méně zbraní. Což jsem neměl, takže jsem neutržil. A odměna nikde. No tohle teda. No, tak. Ty tam vyřešili teda. A já jdu prozkoumávat. Vesnice druhá tady není. Ale za to je tady druhá louka. Další zvíře. A dva objevy. Nález a trnitý keře. Takže bych, kdybych měl ukryt, nebo tábor, ukryt. Tak bych mohl postavit palisádu, ale nemůžu. A je tam jenom dřevo. No, takže konec akcí. Já si tohleto vezmu. Nález proměním na nález. Houpací síť. Odpočívej v pokoji. Ponech si tuto kartu, kdykoliv počítaje příštím kolem, hráč provádí akci. Odpočinek, vyléčí si navíc jedno srdíčko a navíc získá odhodlání. Houpací síť nelze použít s lůžkem. Lůžko tady stejně asi nikde nemám. Takže když tady budu dělat odpočinek, tak mě to bude víc léčit. To se mi docela hodí. Počasí, nic, v noci se najím, dostanu zranění, ale použiju hojivou mast, tu se mohu použít kdykoliv asi, dá mi to jedno léčení, ale asi tak všechno, ještě bych mohl tady to použít, použiju dvakrát čutoru, tak to mi dá 2 srdíčka. Nevím, jestli je to teda dobrý nápad, protože tím přelezu tu morálku. Tady. No, uvidíme. No. Tu dýmku s tabákem bych taky asi mohl použít, ať to tady nepřekáží. Dostanu 4 celkem odhodlání. No ale asi by byl teda opravdu lepší ten voják, když má méně životnosti, nebo možná má stejně jako já teďka, nevím. Ale vím, že ten tam za to odhodlání může zvýšit úroveň zbraní. Asi by to bylo určitě lepší. Takže tohle bude teďka další kolo, takže tohle můžu zase vrátit. A teďka je 4. A před fází události se objeví teda město kanibalů, což je tohleto. Tak.
Teďka už je tady další totem, takže o to budou ty vesnice silnější. A já jsem jednu zabil. A když jednu zničím, tak ta síla toho města klesne. A někde to asi zjistím. A to bude někde... Tady to nebude, nebude, strach, válka, krvavý zjevení. To už jsem teďka udělal, jsem zjevení toho města. Nezískávám nic za to. No, symbol totému se počítá do celkového počtu objevených totemů. Do celkového počtu objevených totemů. Takže když teďka objevím další vesnici, tak to bude třetí. Jo? Že první, druhá, třetí. To je zase takový nějaký divný. To nechám na potom. Kde jsem to čet? Támhle cíl scénáře, město kanibalů, je 21 minus Y a Y je počet spálených kanibalských vesnic krát 3. Že to je 3, že 21 minus 3. Takže má sílu 18. No a můžu jít teda na událost. Rozvodněná řeka. No, je to prostě přesvícený. Celoroční liák změnil nedaleký potok v nebezpečnou řeku, která ohrožuje tábor. Polož zelený otazník na průzkum. Ano, to se mi přesně hodí, protože pak mě nebude vadit tohle, co tady teďka právě nastane. Ne, že bych se mi to hodilo k něčemu, ale nevadí. Takže mám položit šedivej, ten tam je, zelený, ten tam nebyl, ale i kdybych to nemusel dělat, tak tohleto mi zařídí, že polož zelený, otazník a šedivej. Ty už tam jsou, takže proto mi to vůbec nevadí, protože by to tam bylo stejně. Morálka jde nahoru, já se vyléčím díky tomu. Potom produkce, jsem neposunul tábor a udělal jsem dobře, protože jsem ho nechtěl posunovat. Mám tady oboje věci, ano. Takže mám konečně po 100 letech taky dřevo a jídlo. No, to není co přemýšlet. Ale teďka je co přemýšlet, když tady máme akce. Co pak máme tady? Tohle potřebuje lopatu, tohle potřebuje dřevo. Když to půjde pryč, nezískám v produkci žádný suroviny. To se mi nelíbí. Ale toho se nezbavím, protože nemám lopatu. Tohodle bych se mohl zbavit. Odhoď všechny suroviny v tomto kole, nezískáte ve fázi produkce žádné suroviny. Že to je úplně to samé, akorát ještě odhoď všechny suroviny. Tohle jsem doteď nepochopil. Jako všechno, co tady mám, mám vyhodit. Jo. Nevím, no, moc tomu nerozumím. Kdybych neměl dřevo. A tady stačí i samotná lopata. A nemohl se toho zbavit teda. Tak prostě všechno zahodím. A tím v dost scénářích znamená, že jsem prohrál. No, ale to teďka řešit musím to teďka řešit, takže já to hnedka vyřeším. To vyřeším tak, že tohle se teda musím zbavit, stojí to i to dřevo. Takže už zase dřevo nemám. Druhá akce, se půjdu tady léčit, odpočívat. A pátek se psem můžou něco vymýšlet teďka. A oni vymyslejí jedinou věc. Že půjdou na ten průzkum, tam dostane hned zranění. Ani to neprozkoumá. To má blbý. No vlastně on to prozkoumá, on nebude házet kostkama, takže... Ale dostane zranění, takže to vlastně tolik nevadí zase. Půjde sem třeba... No to je asi tak všechno. Takže já vyřeším tady toho...
provedu odvodnění. Odhodím tuhle kartu, dostanu aspoň dvě odhodlání. No, teďka mám spoustu odhodlání. Teďka už lituji, že jsem si nevzal toho vojáka. Protože když já nepotřebuji koukat dopředu, jakože teda teďka bych asi chtěl. Možná. Potřebuji najít ty vesnice a nemám na to zbraně. No, asi by byl lepší. No, to je všechno. Získám dvě odhodlání. Další věc. Se tady vyléčím, ale jsem v houpací síti. Takže dostanu plus srdce a plus odhodlání. Takže odhodlání a dvě léčení. No a pátek šel na průzkum. Objevil Asakra. To mi nedošlo, že on může objevit taky vesnici. Tak to uvidíme, co se stane teda. Takže on objevil hory. Takže už umíme oheň. Nůž, ten se mi hodí. To je všechno. Potom je tam oboje suroviny. Jeden objev. Výživné larvy. Máme jídlo. A larvy se taky kazejí, jak jsem zjistil. A potom je tam totem, a to je teda... No to je teda trojka, nebo co to je, sakra? Přeskočím druhou vesnici, jo, protože se tady objevilo tohle. Tak si to přečteme znova. Změny v přípravě cíl scénáře. Tady. Otočí se dílek číslo 4, to je to město kanibalů. Hráči nezískávají žeton objevu ani přístup do kopců, to víme. Symbol totemu na tomto dílku se počítá do celkového počtu objevených totemů. Takže opravdu se asi počítá, že jsem objevil jeden, teď jsem objevil tak na dálku druhý. Jsem zjistil, že tam je. Takže tohle bude třetí. Kdykoliv je objeven dílek ostrova s totemem, označte jej číslovaným žetonem. Tyto žetony jsou umisťovány ve vzrůstajícím pořadí. Tak abych řekl pravdu, takže to nechápu. No. Tak kdo mi tohle to vysvětlí? Má tady být dvojka nebo trojka? Protože tyhle ty dva jsou teda podle pravidel objevený. Akorát, že tohle je šestka. Zrůstající pořadí trojka je taky, ale podle mě tím by se přeskočila nějaká vesnice. To podle mě se nemá dělat. Takže podle mě tohle má být druhý. Podle mě. Asi. Takže bych to udělal takhle. A taky by mě zajímalo teda, kdyby to byl třetí, ale ani to nemusí být třetí. Když objevím pátý, a tady už pátý popsaný není, tak co? Ale k tomu jsem ještě nedošel, tak nic. Takže tohle to by bylo. To byly všechny akce, larvy si můžu proměnit na jídlo. Ani to dělat nebudu, protože se mi stejně zkazejí, jo? Takže jedno, jestli se zkazejí takhle, nebo jako jídlo. Počasí nic. Dostanu zranění za to, že nemám střechu. Musím se najíst. Tohle se zkazí. A přesouvání tábora. Ono jde o to, že když já se teďka přesunu sem a tady bude knížka, tak budu muset přesouvat tábor, tak se přesunu zpátky. Já bych chtěl být tady. Když se nepřesunu a bude tam knížka, jakože dvakrát už tam nebyla, takže je šance, že by tam mohla být, tak se budu muset přesunout jinam. A já se budu muset přesunout sem, protože tady jsou obě suroviny. Takže já se přesouvám.
přesouvám se sem a budu doufat, že mě to hodí zpátky. Nemám ještě něco se tady nějak vyléčit nebo něco? Jsem sice docela naživu. Moment, já věděl, že něco. Objevil jsem přece ten tu vesnici, takže tady se má něco dít. Pátek z toho nevíde tak lehce. Hráč, který ji objevil, utrží zranění. Kanibolové útočí na váš tábor. Je-li to možné, odhoďte jedno. Dřevo anebo jídlo. Takže se vlastně nic nestalo. Akorát ty larvy nám ukradly ty kanibalové, místo aby se zkazily. Ale i kdybych je neměl, tak by se nic nestalo, protože je tady napsáno, je-li to možné. Takže by mě to nedávalo zranění za to, že to nemám. Takže dobrý. Protržení přírodní hráze. Už zase voda. Minule jsem taky řešil vodu, teďka taky. Neočekávaná povodeň ničí vše, co jí stojí v cestě. V tomto kole získáte ve fázi produkce dřevo navíc, ale žádný jídlo. No to je přesně obráceně, než bych potřeboval. Polož otazník na průzkum. Takže, nejdřív vyhodnotíme knížku. A to znamená útok kanibalů. Každý hráč utrží 3 minus x zranění. X je počet spálených kanibalských vesnic. Takže 3 minus 1 je 2 zranění. Takže já utrpím 2 zranění. Jako minule jsem utrpěl 3. Jo. Docela zlý. Navíc hráči musí přemístit tábor na sousední dílek. Takže já se přesunu. Přesně jak jsem očekával. Nebo ztratí úkryt, kdybych to neudělal. Pokud hráči nemají úkryt, každý hráč utrží 2 zranění. Morálka dolů. Otázka, jestli to patří k tomu, když to nemůžu dělat, nebo jestli vždycky, když ho nemám. Navíc hráči přemístí svůj tábor na sousední dílek, což jsem udělal, nebo ztratí úkryt. Takže to je jako vyřešení. A pak další věc. Pokud hráči nemají úkryt, každý hráč utrží 2. Takže asi jo. Ještě mě zajímalo, jak jsem to udělal na začátku, jestli taky takhle. Ale asi jsem to tak neudělal, protože tohle mě úplně přizabilo. Já nevím, proč to tam nemůžu napsat jasně. Udělejte tohle, tohle, tohle a hotovo. Protože tohle se dá vyložit i tak. Že kdybych měl ten úkryt a nechtěl se přesunout, tak ho ztratím. A potom, pokud ho nemám, tak to je úplná blbost. No asi to bude takhle, no. Ale že na začátku podle mě jsem si měl dát víc zranění, o 2 ještě. Že jsem neměl úkryt. No nevím. Tak. V tomto kole získáte ve fázi produkce jedno dřevo navíc. A žádný jídlo. Polož zelený otazník, ten tam je. Takže máme morálka nahoru. To se vyléčím o 1. Produkce dostanu teda 2 dřeva a žádný jídlo. A akce. Už jsem zase u akcí. Co zase tady se děje? Takže to nemůžu ani jedno vyřešit, takže to nemusím, protože nemám lopatu. Teď zase nevím, jestli jsem si posunul tamhle den. Určitě jsem si ho neposunul. Já jsem si naschvál ten scénář přesunul z pravé strany do levé, abych to měl poblíž. Ale stejně, jak jsem říkal minule, mělo by to nějak do sebe zapadat, aby to nešlo na nic tady zapomenout.
než tady dojedu, že musím posunout další den. A ne to posouvat někde tamhle úplně na jiný kartě. Nebo bylo by to na jiný kartě, ale bylo by to připojený k tomu. No co se dá dělat? Takže jsem v akcích, no. Takže už to vidím bledě. Navíc mi zbývá jenom 3 dny. Mám 2 dřeva, no. Nemám jídlo, to mě asi přizabije, nemám se čím léčit, nemám nic. Takže já můžu akorát... Můžu tady... pálit. Zbraně, ty mě tamhle ze šavle mě zraní. Ale asi to musím udělat, no, já musím tady začít nebo pokračovat v tom vypalování. Takže pátek tam zase asi půjde. Pátek tam půjde a má sílu 3. Hodnota té vesnice je 4 plus počet, takže 6. Takže on bude muset použít šavle. Tam dá 1 zranění. Dobře. Takže pátek jde pálit. A já bych měl postavit tady třeba ten nůž, že jo, tady na to jsem si brousil zuby. A ještě mám tamhle, jak stojí postavit tábor, nebo úkryt teda, úkryt 2, to bych mohl konečně nějaký udělat. Což se mi nepovede v životě. Tak buď tady budu zkoušet něco na jistotu, což bych dělal normálně, anebo to na jistotu zkoušet nebudu a přizabije mě to. Protože když budu něco vyrábět, tak za prvý úspěch přehodím. Takže to neudělám a ještě mě to přizabije. Stejně tak průzkum, všechno mě tady zabije. Všechno. Já to udělám jinak. Tady se půjdu léčit a tím pádem si můžu dovolit se nechat přizabít. Tamhle bych měl vyrobit ten lék, jak jsem říkal, nůž. Asi ten nůž, i když je mi teďka k ničemu celkem. Moment, ještě udělám jednu věc, teďka můžu udělat zase, když mám hodně těch žetonů odhodlání, takže odhoď 3 a dober si 2. Neodhodil jsem náhodou minule jenom 2. Takže odhazuju 3. Doberu si 2 a 1 si nechám. Takový bonusek. Takže mám tady velký listy, to mi pomůže při dešti. A morálka nahoru. Tu mám stejně úplně nahoru, tak asi do budoucna radši vemu ty velký listy, kdyby náhodou se tady dělal nějaký déšť. A teď ještě musím domyslet tu poslední... Když vyrobím nůž, tak je to sice hezký. Že mi to přidá 1, ale já stejně použiju šavly a tam mi na to akorát vystačí. Takže mi je to vlastně teďka na nic. A do budoucna bych to chtěl. Já bych radši asi zkusil postavit tady ten... ukryt, což se mi nepovede, že jo, to už víme. Aspoň to zkusím takhle, no. Takže radši nejdřív půjdu na to pálení, protože kdo ví, co se mi tady stane, ještě by se mi snížily zbraně a kdo ví co. Takže já jdu pálit. Síla vesnice je 4 plus 1, 2, takže 6. Mám 3. Použiju šavly. To mi přidá 3, takže mám 6, takže akorát. Ale šavle mě zraní o 1. Tak, takže jsem to úspěšně vypálil. To znamená, že to tady zakryju a snížím o 3. To je zase napsané tady, jo. Každá vesnice je za 3. Takže má sílu 15. Uhum.
abych ji zničil. Cíl scénáře je zničit město kanibalů. Tak bych musel mít, protože ono mě to zraní, že jo, tamhle to, a to nemám, dobře. A teď to nejzajímavější, takže tady máme stavění. Já si jdu stavět. Tohle je sběr, to by bylo moc hodný sběr, takže něco horšího, stavění. Ano, takže máme tady úspěch, který musím přehodit. Úspěch. Tak to jsem teda nečekal. Akorát, že tady mám nějaký blbý věci. Otazník hnědej, který tady jediný není, abych se ho aspoň rovnou i zbavil, když už musím. A zranění. Takže si dáme zranění, morálka dolů. A dřevo. Něco se dřevem. Našel si několik slabších větví. Napadlo tě, že by se mohly později hodit. Rozhodni. Odhoď tuto kartu nebo získáš dvě dřeva a zamíchej tuto kartu do balíčku události. Jenže když to tam dám, tak mi to sníží potom morálku, což mi nevadí. Zase až tolik. Takže já to použiju. Takže rozhodnu, že si vemu dvě dřeva. To by mělo spíš zvyšovat morálku, ne? Tak dřeva se vždycky hodí. To je vlastně ty, který jsem tady spotřeboval, tak jsem je zase našel. Tak, můžu to sem zamíchat. Nedívám se. Tak, zase ještě třikrát. Jedna, dva, tři, takže čtyři. Ježišmarja. Tak, je tohleto. To jsou jiný dřeva. Vyrobil jsem ukryt. A kde máme ukryt? Tady. Tak uvidíme, co to bude dělat. No a potom můžu jít teda na počasí. Tam nic není. Hezký počasí v tomhle scénáři. V noci se musím najíst, no tak to je horší. To mám zahodit dřevo a jídlo, že jo? Nebo co to mám dělat? Ne, utržím dvě zranění. Když nejím, raz, dva. No, takže tohle už jde na další den. Počkat, kde jsem? Já jsem se někde ztratil. Tady, a já se ještě léčím. To jsou dvě vyléčení a odhodlání. Jsem se úplně zapomněl jsem, usnul jsem v té síti, v té úpací síti. A už je při tom další den, tak. No. No, takže můžu normálně pokračovat, tady víme, co je. Snížení morálky, vratká konstrukce. Necítíte se bezpečně, takže morálka dolů. A další událost. Predátoři jsou blízko. A buď se budete o zdroje jídla s dravci dělit, nebo o ně budete bojovat. Není třetí cesta. Zdroj jídla nejblíž vašemu táboru je vyčerpaný. Potřebuje zakrejt. Pokud nemáte zdroj jídla, každý hráč utrží zranění. Máme. Ale nejdřív půjdu takhle od zhora. Tyhle kostky už si můžu sem vzít. Takže nejdřív je to bouře, což znamená zase útok kanibalu. Teď uvidíme, co se stane. Každý hráč utrží 3 minus x, kde x je počet spálených 2. Takže 3 minus 2 je 1. Jedno zranění. Navíc musí hráči přemístit svůj tábor na sousední dílek. Pokud to neudělám, tak ztratím ukryt. Ale já to udělám. Takže přesunu se na sousední. Takže jsem nestratil ukryt. Ku podivu. Pokud hráči nemají ukryt, utrží dvě zranění. Ale já ho mám. Tak asi dobrý. Tak, zdroj jídla nejblíže k vašemu táboru je vyčerpaný. A sakra.
Teďka už je to ale jiný zdroj. Tak tohle mi vadí teď už, protože já musím zakrýt tady ten. To není dobrý. Nevadí. Pokud nemáte, máme, takže nic. Tak. Tady se budou ještě dít hrůzy. V tomto kole nezískáte ve fázi produkce žádné suroviny. Dobře. A co pak tady máme? Je-li to možné, otoč až dvě vybavení lícem stranou vynálezu nahoru a zruší jich efekty. To ne. Takže tohle musím vyrobit. A tohle by mi zrovna nevadilo, polož. No vlastně vadilo, otazník. Tyhle dva jsem polož, no. Potřebuji mít zbraně na dvojce, což mám, a použít člověka. Tak to musím udělat. Takže jdeme na morálka, jde nahoru, takže plus 2. Produkce, takže nezískám žádný suroviny, že jo? A akce. Takže tohle se musím zbavit, takže já se toho zbavuju. Člověk a dvě úrovně zbraní. Protože nechci, aby se stalo tohle. Že toho se tady už nikdy nezbavím. Už poslední dva dny. No zase, proč je to omezený na tolik dní? Když na tom ostrově přece o žádný čas nejde. U té sopky bych to ještě chápal. Že ta, to tam rozlejvá se tam láva a ničí ten ostrov. Ale tady na tom tam nemůžu přece zabíjet roky. No takže dopředu udělám zase tady to. Z toho zvěda. Doberu si dva objevy. Dvakrát koza. Takže si vyberu kozu. Což je dobře, protože budu mít jídlo. To si dávám sem. A teďka ty akce. No. Já půjdu, kde jsem? Zase jsem se, jo, tady. Takže já se půjdu se léčit. Do houpací sítě, vůbec nevím, jak bych to dělal bez ní. Bych měl teď o dva životy míň. Pátek, že by šel na průzkum. Ale on najde třetí vesnici, možná. To se ještě dozvíme. Možná, že mu to určím. A když najde třetí, tak utrží zranění. A kanibalové útočí na váš tábor. Je-li to možné, odhoďte jedno dřevo a jedno jídlo. Nebo jedno jídlo. Jo, chci to, takže já chci použít ještě pátrání. Už nemám černý značky. Odhodím dva, takže to není odhodlání. Začnu pátrat a podívám se, co mě tam čeká vepředu. Asi tady teda. Tak pro zajímavost, co by mě tam čekalo. Jo, byl by tam totem, takže by to bylo dobrý, i kdybych tohle neudělal. Takže já potřebuji, aby tam byla ta vesnice, na kterou chci. No, tady ty tři totemy, to mě vždycky láká. Smůla, takže tři totemy. Teda tři totemy. Jeden totem. A dva objevy, to je taky dobrý. No, tam zase nejsou dvě suroviny, ty už jsou jenom tady, kde jsem já. Tam to teda obráceně. Takže pátek půjde na ten průzkum. Sem. No, já mám takový dojem. Že tohle už nemá být normálně hrací plocha. A přitom tam je ta. No, to je jedno, tam stejně asi nepůjdu. Se mi sem nevejde pes. Tak, já jsem se šel léčit, šel jsem tohle řešit úplně zbytečně. Kdybych měl lopatu, tak bych na tom asi byl líp, kdybych ji vyrobil.
protože tady ne, nebyl bych na tom asi. Asi bych na tom byl na stejno, protože bych musel zase místo tohohle tady dvakrát tady vyrábět lopatu dvouma člověkama a tady byla jedna událost, který se dalo zbavit jenom lopatou, takže bych na tom ve výsledku byl asi úplně stejně jako teďka. No, možná nebyl. Jako stejně bych na tom byl, ale mohl bych se zbavit jiný karty a tato by mi potom moc nevadila. No, necháme to bejt, stejně už s tím nejde nic dělat. To je historie, ani to nešlo vědět dopředu. Takže všechno je rozdělený, já jsem pátek, tam je taky jakže dobrý. Takže to můžu začít řešit. Já se nejdřív tady vyléčím. To máme jedna, dva a odhodlání. Raz, dva. Tohle se zbavuju. A odhoď tuto kartu a odkryj vyčerpaný zdroj. A hele, ještě ho dokonce odkryju. Tady ho odkryju. A získám odhodlání. No a pak je na tom ten pátek tady. Takže objevil kopce. Může se vyrobit hrnec a cihly. A objevil zvíře, na to sice stejně nikdy nepůjdu. Potom jsou tam dva objevy, na to jsem nejvíc zvědavej. Vyvrácený strom a jedlý výhonky. Ale potřebuju hrnec, který jako obvykle nemám. Dostane zranění za to, že je tady otazník. On chudák umře. A objevil třetí vesnici kanibalů. A třetí vesnice znamená, hráč, který objevil, otrží zranění. Takže pátek je mrtvej. Pátek umřel, chudák. Pes to přežil. Kanibolové útočí na váš tábor. Je-li to možné, odhoďte jedno dřevo nebo jedno jídlo. Takže odhodím jedno dřevo. A teď koukám, že já jsem měl možná kozu minulé a nemusel jsem hladovět, ne? To už teda taky nevyřeším, ale teďka se mi bude hodit, takže ji zabiju. No to je všechno. Takže tohle si přesouvám domů. Strom si přeměním na dřevo. Můžu jít na počasí. Tam je to v klidu. A v noci potřebuji jíst, takže zabiju kozu, zbraň na to mám. Za tu dostanu jídlo a kůži. Jídlo si vemu, snímu. Tak, v noci nedostanu zranění, protože už mám střechu. Neboli střechu teda nemám, ale mám úkryt. Všechno další jídlo by se mělo zkazit, žádný další nemám a můžu jít na další den. Nezapomenul jsem tady na něco. Tohle to si mám odendat. To je asi vše. Takže můžu jít na další událost. Ledový déšť. Všechno je mokré a studené. Postrádáte slunce. Polož... A? Je to tady. Polož deštivý mrak na pole počasí. Takže zelený otazník jde zpátky do hry. A počasí už se děje, ale já jsem si prozřetelně nechal velký listy, nebo vzal. Tak pokud budu mít lopatu, můžu dělat závlahu a zbavit se toho, ale jinak tam dám znova. Doprčic. Jinak tam dám znova tenhle ten mrak. No a já bez té lopaty mám smůlu, protože to půjde pryč.
A tady to, co jsem tady pracně vyráběl, abych si vyrobil luk, tak to už neudělám. Protože se mi to zničí. Měl jsem si vyrobit tu lopatu, ale někdy to není potřeba tu lopatu vyrábět. Se to dá přežít i bez ní, ale jak tak koukám, tak asi je důležitá. A minule už jsem to nemohl dělat. No nevadí, tak pokračuju. Morálka nahoru, vyléčím se. Produkce, kde to jsem, tady máme oboje. Takže dřevo i jídlo. Ale počkat. Jako dobře, ale ještě navíc můžu tady udělat trnitý keře. A mi to vůbec vlastně k něčemu. Nevím, jestli mi to k něčemu je vůbec. Protože palisáda mi teďka k ničemu moc není. A já to použiju. Zvýším se tady palisádu na jedna. No a akce, takže... Já půjdu vypalovat vesnici. Třetí. A druhým já. Takže teďka já tady přijdu o nějaký ty vymyšlený věci, nebo vyrobený. No takže já si dám tady pátrání, si nedám, dám si zvědá. Ne, dám si pátrání, správně jsem to říkal. Ještě Maria 2. Ne, zvědá. Budou ti 3 a 2 si dober. No. Ne, uroď 3, dober si 2 a 1 si vyber. Uroď 3, dober si 2 a 1 si vyber. A máme tady něco ještě speciálního. Takže jed, nemám hrnec, jako obvykle, a něco. A to něco je mapa ostrova. Prohlédněte si horní tři dílky ostrova, vraťte je zpět v libovolném pořadí. No, tak to můžu dělat normálně, pátráním. Hrnec stejně nevyrobím. No. Možná ho vyrobím. Takže já půjdu vyrábět hrnec. Kdybych tady neměl tady tu blbost, otoč až dvě vybavení lícem stranou vynálezu nahoru a zruš jejich efekty. Což mi zničí tady ty dvě věci. A zruš jejich efekty. Ježíši Kriste. Tak bych vyrobil nůž. Pak bych vyrobil luk. Měl bych celkem plus 4 zbraně. Ach jo, to není dobrý, to není dobrý. No co se dá dělat? Takže já jdu vyrábět. Mám nejdřív pálit nebo nejdřív vyrábět, to je otázka. Jestli mě to zavraždí teď nebo až potom. Když tady budu něco dělat, otazník mi teoreticky může říct, že se mi snížejí zbraně. Takže radši nejdřív budu pálit tady tu vesnici. A ta má sílu 4 plus počet totemů 5. Takže já musím zase použít šavly. Tak budu mít 6 ještě o jednu navíc. Počkat, 4, 5, 6. Aha, takže to bude akorát. Zase zraní mě to. Ale vypálím to. Takže jsem vypálil vesnici. Už nemám černý značky. A je mi takový jako blbý, nebo škoda, že když to tady se snažím a vypálím tu vesnici, takže za to nic nedostanu. Ani dřevo třeba, nebo něco bych si tam mohl vzít. Takže to jsem zničil. No,
Ještě si tady přečtu, jestli to dělám dobře. Pro spálení libovolné vesnice vyhodnotím útok na zvíře, no a nic se nestane. A taky je zajímavý, že když jsem na tom na té vesnici, tak jenom když dělám sběr, tak je potřeba o figurku navíc. Když dělám cokoliv jiného, tak není. Se asi bojím jenom, když sbírám borůvky. Nebo dřevo. No, takže to jsem taky vypálil a to znamená zase -3. Jo, -3. Takže má sílu 12. A 12, abych zabil tamhle tu 12. Takže když bych použil šavli, to bych měl 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12. To by skoro i asi možná šlo. Zajímavé. Uvidíme. Takže já jdu teďka tady stavět, to se mi asi stane osudným, protože mi něco praší přes hlavu. A jsem se teďka neléčil. Možná, kdyby ten pátek neumřel, to by se musel léčit, aby neumřel předtím. A pak už je poslední den, no to těžký. Těžko to nějak jinak vymyslet asi. Takže já jdu tady stavět. Vyrábět hrnec. Ježiši Kriste, proč? Za co mě trestáš? Ale povedlo se mi to. Povedlo se mi to vyrobit. Hnědej otazník tady není. Dostal jsem zranění. To, jako si mohli ušetřit tohleto. A ještě musím vyhodnotit tohle. Opice mě pozorujou. Opice odeženete, ale vrátí se. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. A pokud se tam objeví, tak mi zničejí půl střechy nebo palisády. To mi nevadí. Mám zamíchat tady do těch dvou karet. No, takže to nějak zamíchám, ale na to třeba ani vůbec nedojde. A i kdyby na to došlo, tak mi to vlastně asi nevadí, jestli mě to nebude zabíjet, když to nebudu moc tu dělat. Tak ještě 1, 2, 3. Není to na vrchu. Důležitý je, že jsem to teda vyrobil. Konec akcí, že já jsem doma, nikdo jiný nežije, akorát pes v boudě. Takže hrnec jsem vyrobil. Ve fázi noci můžu z jídla udělat... No, srdíčko, no, životnost. Ale hlavně, teďka začnu tady vařit jed. To mi přidá dvě zbraně. A potom tady mám jedlý výhonky a to se určitě může udělat zase jenom v noci. To si musím podívat do pravidel. I když to tam teda není napsaný, ale myslím si, že tady u toho, že to není napsaný, ale myslím si, že tady to napsaný bude. Protože to je. Jedlé výhonky. Pokud máte hrnec, můžete odhodit tento žeton a vyléčit dvě zranění. Dvě zranění jednomu hráči nebo po jednom zranění dvěma hráčům. Takže tady není, že by to muselo být v noci. Takže já co vyléčím teď? Vařím. Plus dvě srdíčka. No. Ještě jsem chtěl ten lék. Jo, to jsem říkal, že ho vyrobím, když tak pozdějiš někdy. No, tak to už ho nevyrobím. Takže dáme počasí, já mám tady velký listy použiju, to mi škrtne tenhle ten mrak, takže se nic neděje. V noci s ním jídlo, střechu nad hlavou mám, takže se taky nic neděje. A jdu na poslední den, tak teď se ukáže, jestli je šance nebo není.
Já si myslím, že uvidíme. Nepřízeň počasí. Dnes nehodláte vycházet z tábora. Palaš minus jedna na pole akce sběru surovin. Minus jeden člověk. Na sběr surovin to mě nevadí. Počká. Na pole akce. Sem. Tak, ale je tady útok kanibalů. 3 minus x. 3 minus počet spálených. 3 minus 3. To jsem málem přehlíd. Radši to označím černě. Takže 0. Oni nemají šanci mě už ani zranit. Takže 0 zranění. Navíc musím přemístit tábor na sousední dílek. To mi vůbec... Aha. Jestli já budu chtít útočit, jakože budu, protože to je moje jediná šance, jak poslední den, takže mi nic jeho nezbyde. Takže já do fázy noci teoreticky se vůbec už nepotřebuji dostat. To už bych stejně prohrál, když se dostanu tam. V akcích musím vyhrát. Takže já přesunu tábor sem a je mi jedno, že nebudu mít jídlo produkci. Já radši budu blíž. Ještě se tady náhodou někde něco stane, že bych tam nedošel nebo něco takového. Já radši takhle. Takže to jsme tady, to bylo to přesunout, musím přemístit svůj tábor. Pokud bych to neudělal, ztratil bych úkryt. A pokud nemám úkryt, jakože mám, takže nic. Žádný zranění. To ještě není všechno, protože tohle jde pryč. A je-li to možné, otoč až dvě vybavení lícem stranou vynálezu nahoru a zruš jejich efekty. To je špatné. Ale já to udělám chytře, protože já zruším tady hrnec. Ten už nebudu potřebovat. A potom zruším pro vás. Který mi byl na nic, ten byl jenom k tomu, abych si vyrobil luk, ke kterému jsem se nedostal. A tohle si nechám, protože prak, kdybych ho zrušil, tak bych zrušil efekt plus dvě zbraně a to by mi vadilo. Takže ještě jsem předtím vyrobil ten hrnec, že jsem ho teďka mohl zahodit. Takže morálka nahoru, vyléčím se, což mi vlastně dává jako plus jednu zbraň, když budu potom útočit. Takže jedno, jestli mám tady plus jedna zbraň nebo o život víc. Když nemám plus zbraň, tak mi to sníží život. Je to takový na stejno. Kor v posledním kole. Produkce, já jsem tady, tady jenom dřevo. Akce. No a teďka já jdu, moje jediná šance, jelikož je poslední den a pak bych prohrál, tak moje jediná šance je teď vyhrát. Takže já musím jít sem vypálit to jejich slavné město. Mohl bych s sebou vzít i psa, já ho sebou vemu, on je tam sice na nic, alespoň tam bude dělat bordel. Tak, všichni tam jdeme. A je mi úplně jedno, kolik mám zbraní a všeho, protože to je poslední šance. Ale už taky tady nepotřebuju mít. Jedno odhodlání, to mi k ničemu nepomůže. Tak a můžu vyhodnotit rovnou útok na město. Tak, cíl scénáře. 21 minus y, to už máme. No, takže prostě 12 tady vidím, že má. Že má sílu 12, jako zvíře o síle 12. A já jsem to dal. Tady mám sílu 5 zbraní. Takže ono mě to zraní o 7. Takže já dostanu zranění. Ještě bych mohl použít šavly. Já použiju šavly. A nebo to je jedno, že jo. Nepoužiju ani. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Morálka dolů. Kdybych použil šavly, měl bych plus 3, minus 1 zranění, takže jako plus 2 nějaký bych tady ještě měl srdíčka, ale to už jedno. No a já jsem je zabil.
Takže já jsem je sundal. Naším cílem je zničit město kanibalů. Takže jsem ho zničil. Na poprvý, jo. To se mi nechce věřit. Tam se musel udělat nějaký velký chyby, ale moment. Jestli jsem na začátku špatně podle mě vyhodnotil tu knížku, že jsem měl dostat ještě dvě zranění, to by mě akorát zabilo. Takže já použiju opravdu ještě tuhletu šavli. To mi dá plus tři zranění, plus tři zbraně. Takže nepřijdu o tři srdíčka. Ale přišel bych za to, že jsem ji použil, tak jsem si s tím seknul sám sebe, takže jedno. Takže takhle by to dopadlo. Ale v tom prvním kole nebo v druhém, pokud jsem si nedal ty dvě zranění, takže bych si je ještě dal a stejně bych vyhrál, pokud jsem to tak udělal. Takže jestli jsem to tam na začátku takhle neudělal, tak teď jsem to napravil a stejně by to neovlivnilo nejspíš tu hru, že bych stejně vyhrál. No, vypadalo to teda hodně těžký, ale docela jsem to přežil. A na poprvý jsem to dal, to se mi ještě nestalo. No moc se mi tomu nechce věřit. Ale uvidíme, no. Ale jako docela ty pravidla, jak jsou tady rozházený, je to takový nepřehledný. Moc nechápu, proč se to tady stěžuje tím sběrem, kde musí člověk na dílku s vesnicí nebo s kanibalama kvůli sběru, který jsem tady ani nedělal, tak tam musím dát o figurku navíc. A zbytečně to tak jako komplikuje nebo zesložituje ty pravidla, když to je taková akce, kterou ani nepotřebuji dělat. Takže nevím, anebo jestli to nějak divně chápu, že to má být nějaký nějak, ale nevím. No. Neřekl bych. No a nejhorší je tady to s těma vesnicema. Jsou to vesnice a tohle vesnice není, to je město. Ale má tam totem. Plus, co se má do těch totemů počítat. Jo. Tady je napsáno, že síla každé vesnice je 4 plus počet totemů. Tady je taky totem. Počítá se do toho? Nepočítá. Tak jako já jsem to do toho radši počítal, takže to bylo když tak jako silnější, ta vesnice. Takže to pro mě to bylo těžší. Nevím doteď, jestli se to tak má počítat, nebo nemá. A druhá věc je to, když je objevuju, tak já jsem je objevoval logicky. Objevil jsem první, druhý, nebo první pak se objevilo to město samo. Tak to nepočítám do těch vesnic, abych tady přeskočil jednu vesnici, i když má totem, takže asi by se to do toho mohlo počítat. Logicky podle mě asi nemělo, ale je to všechno takový asi. No. A kdyby se to do toho nepočítalo, tak já jednu vesnici úplně přeskočím, jedno číslo. A pak by to stejně zase nedávalo smyslu. 1, 6, 3, jo. Taky nesmysl, takže spíš takhle to číslování mi dává větší smysl. A měl bych místo toho už čtvrtou vesnici, která dělá zase něco ještě zlejšího. Ale přijde mi to divný. No. Takže takhle mi to přišlo jako logičtější, že to je 1, 2, 3 a to město je úplně zvlášť a navíc má 6, takže už se do těch čísel nepočítal. Tak jsem to hrál takhle. Ale nečekal jsem teda, že to vyhraju. Možná jsem někde něco jako obvykle nevyhodnotil, to se snad nedá zahrát tak, abych někde něco nezapomněl. Tak uvidím. No, no ale příště se teda můžu pustit do 6. scénáře, což nevím, co je. Myslím si, že to bude něco s King Kongem. Ale možná tam je ještě něco jiného, takže uvidím. Tak zase příště.